Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu naší talk show. Mým dnešním hostem je zpěvák a producent Milan Drobný. Dobrý den. Dobrý den. Pane Drobný, předpokládám, že vám šla ve škole asi nejlíp hudebka. Tak to jste na velkém omylu. Pleto se. Protože já jsem už tenkrát lehce po mutování měl dost hlubší hlas, jako. Nevím, jestli to bylo tím, že já jsem dost brzo kouřil a pak jsem to nechal, takže prostě mě dávali pryč, jakože tam bručím. Takže to z milosti jsem měl dvojku, protože jsme měli stejného na to učitele jako na ruštinu tělocvik a na zpěv stejného, ale jakož v tělocviku jsem byl dobrý a vyhrával jsem lehkoatletické závody pro školu, tak jsem pak dostal dvojku. No už jste si tady začal kreslit něco, tak byla to výtvarka? Výtvarku vůbec, to jsem byl absolutní dřevo. Ale teď malujete, ne? No teď taky občas maluju, ale jako jestli se to dá nazvat malování, nevím, je to taková naivní tvorba, jo. Mám takový, už jsem měl několik výstav, to musím říct, protože lidi to spíš baví jako, že to je sranda, protože já třeba mám takový, tak jeden obrázek, vám řeknu, téma je to obrázek jako Kačenky z jihočeského rybníka, se dostali daleko až do moře, jo. A teď z jedné strany je břeh, na kterém je tygr, a z druhé strany je břeh, kde je krokodýl. Kde berete inspiraci k takovému? To mě tak napadne takhle. No a teď nevíme, jako jestli tam vletí ten krokodýl, nebo, ale pozor, když se podíváme dozadu, tak to všechno hlídá Aurora. Vy jste, když jste začínal zpívat, tak jste vlastně vzešel, jestli to tak můžu říct, z talentové soutěže. Co si myslíte o současných talentových soutěžích, jako třeba Superstar? Já to nesleduju vůbec, ale je toho spousta. Ale zrovna jsem náhodou se předevčírem, nebo kdy to bylo, díval na anglickou jako soutěž a tam opravdu ty zpěváci, to je jako jeden lepší než druhý. Já neříkám, že u nás nejsou dobří, ale úplně ten styl a to je tak něco vepředu moderního. Jako až... Čím si myslíte, že to je? Že čím to no, tak je? Tam to do nich perou furt, že jo, to tady... Jako, já nevím, no to, tak je to takový jako černošský, bych řekl, trošku, jo, trošku ze soulem a nevím, jestli k tomu mají tam blíž, jako, my máme blíž folkloru. Třeba vy, že byste si vzal někoho mladého k sobě a zkusit ho trošku podkřívat. Ne, já teď jsem udělal jednu písničku, tak je mladá, no, ale ne, jako zase to není to, to už je Bára Motlová, zpívá hezky, tak jsem s ní udělal duet jeden a teď jedu turné, kde je jako mým hostem Hanka Holišová. Jo. Takže ta je výborná, ale to už je, to je hotová holka, že? To je zpěvačka hotová. To není nic jako z těch talentů, ale já na to nemám nervy, jako, abych někoho takhle vypiplával. No a ono to potřebuje být jako spousta peněz. Jo. Vy máte hodně starších hitů. Jak si myslíte, že dokážete starší docíli... dietu? Starších hitů. Ne, dietu jo, takhle, ne, dietu ne. Dietu tady pro vás máme nachystanou úplně jinou, klidně si dejte chlebíček. Ježiš, to nemůžete tady s plnou hubou, bych nemohl mluvit. Já jsem říct, že máte hodně starších hitů, ale co děláte s tím, aby třeba tyhle ty novější hity se hrály? Tak, teď jste buchla na hřebíček. Já mám 4 alba během 10 let jsem vydal, z nich to poslední bylo Loni se mne a život běží dál. To bylo k mému výročí. Podtitulek je A život běží dál a s ním i jeho lásky Country, Swing a Blues. Objel jsem 84 rádií, jo. A na prstech jedné ruky vám můžu říct, že řekli, tak toho, to něco z toho pustíme. Country třeba rádio nebo v Plzni. Ale všude byla stejná odpověď. A víte jaká? To nám ani nedávejte, my vám to pouštět nebudeme. Protože s váma pouštíme staré věci. A baví vás teda dělat ještě nové věci? No, baví mě to pro ty lidi, kteří jsou v sále a tam si tu desku koupějí. Máte ještě něco, co byste chtěl, nějaký jako sen, co byste chtěli ještě jako vytvořit třeba? No, vytvořit chtěl bych si zahrát ve filmu.
Děkuju vám za rozhovor a na vás se budu těšit při dalším díle. Já taky někdy. Naschledanou.